Zvedni to. Zvedni to, zvedni to. No tak, no. Své citové problémy si řešte po pracovní době, slečno. A teď se laskavě vraťte do své kanceláře. Jak jistě víte, příští týden proběhne výběrové řízení na pozici primáře. Dozvěděla jsem se z vedení, že se přihlásilo 5 účastníků. Ale docela mě překvapilo, že se nepřihlásil nikdo z vás. Zapomněl jsem ti říct, paní primářko, máme nový příjem. A, děkuji. Ujme se toho kolegyně Wernerová. Ale já jsem ponoční a končím. Kateřino, já tady musím s kolegy ještě něco probrat, takže kdybyste byla tak laskavá. Dobrý den. Hned to bude, paní doktorko, já si ji zvážím, změřím. Jo, jo. Můžete se už posadit, slečno. Tak já to mám. Tak já si potom přijdu převlíknout. Děkuju. Jak dlouho tady budu? Já jsem doktorka Wernerová. Trochu si popovídáme a potom uvidíme. Chcete mi říct, co se stalo? Tady se píše, že jste chtěla skočit z okna. Proč? Kvůli všemu. Kvůli čemu všemu? Já už tam nechci bejt. Kde? Práce. A proč? Prostě kvůli všemu a všem.
Kde pracujete? V jednom státním podniku. V Praze. Ale jsem z Lanškrouna. Z krásného města. Tam bydlím. Bydlela jsem. Tak, už to bude, přineste si talíře. Tak už nám to tati nandavej. Karle, kolik si dáš? Dva kousky mi stačí. Tak co, Karolino, co po maturitě? Co by? Půjde na vysokou. Že jo? A ona nechce? Jo, chci studovat, ale do toho bych si chtěla najít i nějakou práci. Tak pojď dělat k nám? A co by tam asi tak dělala? Bez vzdělání. To by se vidělo. Tady máš vizitku a zavolej mi. Dobře. Napsala jsem mu. On mě pozval do Prahy. Ahoj, ahoj. Ahoj, strejdo. Neříkej mi strejdo. Já se omlouvám za to čekání, jo. To se dávně nedělá. Už jsi něco vybrala? Zatím ne. Mají tady výborný risotto s lanýžem. Já asi si dám salát. To je jasný. Ale nejdřív si dáme předkrm. Tak všechno v pořádku. Děkuju, v pořádku. Tak jak bys si to představovala? No tak... Nějakou vedoucí funkci, 40 tisíc měsíčně, auto, mobil, notebook. Ahoj, Luďku. Hele, zruš to výběrový řízení. Mami, jo, zítra ji přivedu. Tak. Nebude to 40 tisíc měsíčně, ale 30. Nebude to služební auto, ale samozřejmě notebook a mobil. Nastupuješ k nám do marketingu. Zítra. To je super. To je dobře. Nemohla jsem tomu uvěřit. Myslela jsem to ze začátku jako srandu. Práci jsem potřebovala, to jo. Ale tyhle podmínky. Byl to zázrak. Byla jsem vlastně hloupá. Ještě pořád se. To určitě nejste, Karolíno. Co vaše rodiče? A máte sourozence? Máma umřela, když jsem byla malá. Mám mladšího bráchu. Žila jsem s nima, než jsem nastoupila do práce. Kouříte? Příležitostně. Užíváte drogy? Ne. Pijete alkohol? Nerada. Nerada? Byla jste už někdy na psychiatrii?
Ne. Dobře. Sestra se o vás teď postará a zítra budeme pokračovat, ano? A jak dlouho tady teda budu? O tom si promluvíme zítra. Teď si běžte odpočinout. Já jsem vám přinesla věci. Naschledanou. Martine, ano? Bylo něco důležitého na poradě? Ani ne, jenom nějaký směrnice, vyhlášky, dodatky, mrak nějakého papírování. Jo, ale to tě bude zajímat. Pochlubila se, že je to všechno z její hlavy. Jo, tak ona se bude pořád hrát na primášku. No, dobře. Dobrý den, je tady pan ředitel? Dobrý den, je, ale má jednání. Má jednání! Já prostě nemám víc doktoru. Dobrý den, pane řediteli. Paní kolegyně, co pak se děje? Ahoj, Viktore. Pane řediteli, domnívám se, že výběrové řízení na primáře psychiatrie ještě neproběhlo, je to tak? No, to je pravda, ale bohužel termín pro podání přihlášky už vypršel. Ne, ne, proto to neříkám. Takže paní doktorka Kellerová primářkou ještě není? No, samozřejmě, že ne. Tak proč se tak chová? Skutečně si zvážila všechny okolnosti. Vážně to chceš zkusit ještě jednou, jo? Proč se mě takhle ptáš? Tak. Už ti bylo 40, ne? No a? Já to prostě ještě jednou zkusit chci. OK. Myslím, že to zvládnu. Dobrou chuť. Ta dávka hormonu sice není nic příjemného ani zdravého, ale pro tebe to taky nebude určitě příjemný, ale to bude. Já mám spíš strach z toho, jak se k sobě chováme. My se k sobě snad chováme nějak špatně? My se k sobě nechováme nijak. Povede, tak budeš zklamaná, počítáš tě. Anděle Kellerové. Co pro vás znamenal nástup do práce? Asi jako pro řadu jiných lidí. Nastupovala jsem plná očekávání, nabitá energií. Vážení kolegové, dovolte mi, abych vám představila novou posilu našeho kolektivu, novou vedoucí našeho odboru, paní... Slečnu. Slečnu Karolínu Noskovou. Děkuji vám, paní zástupkyně. Dovolte mi nyní, abych vás také pozdravila a popřála nám všem spoustu společných úspěchů. Doufám, že moje zkušenosti a vzdělání
nám dopomůžou k tomu, abychom vystavili maximálně efektivní pracovní kolektiv. Tak, slečno Nosková, děkujeme vám, těšíme se rovněž. Jistě nás i přes svůj nízký věk překvapíte. Děkuji. Nuže, kolegové, do práce. Tak vy jste jako dělala výběrový řízení. Skoro. Skoro. A málem bych zapomněla. Chtěla bych zítra večer udělat takový uvítací večírek. Co vy na to? A jak dám teďka všem vědět? No, řekněte to Veselský, ona je obejde. Dobře, děkuji. Hned se vrátím. Tady jsou ty křupky, prosím. No ahoj, Majko, kde jsi? No ahoj, Kájo. Prosím tě, já se omlouvám, já nestíhám. Vesecká mi tady toho naložila, ona věděla, že tam chci jít prostě, no. Promiň. Jsem tady sama. Jsem tady úplně sama jako kráva, chápeš to? Cože? Ale tady už taky nikdo není. Vy tě o tom věděli? Majko, to je trapas. Objednala jsem celý stůl. Není to trapas. Hele, počkej tam, já přijdu a všechno vypijeme a sníme spolu, jo? Dobře. Hele. A ani žádný chlapy tam nejsou? Proč chlapy? Tak řeďo. Nakonec to bylo dost jednoduchý. Kolegové se mnou prostě chtěli jenom spát a kolegyně mě nenáviděli. Myslíte kvůli tomu, že jste mladá, hezká a chytrá? Asi i kvůli tomu. Teď ode mě dostanete 3 druhy barevných papírků. Žlutým papírkem prosím označíte věci na stole, které vám přijdou úplně nepotřebné. Oranžový papírek použijete naopak na místa, které vám přijdou velmi důležitá. A růžový papírek nalepíte na ta místa, která vám přijdou nějakým způsobem kreativní. Ano? Je to jednoduché. Pojďme do toho. Já jsem se opravdu snažila. Ale oni zkrátka neměli zájem. Fungovalo to tam úplně jinak. Pracuju tady 20 let. Vy 2 měsíce a zatím jste ještě nic nepředvedla. Já se snažím něco dělat, ale vy místo toho, abyste mě podpořila, tady jenom podrážíte moji autoritu. Autoritu? Vy myslíte, že máte autoritu, ale vy sama dobře víte, že jediné, co jim, tedy především kolegům, můžete nabídnout. A na tom jste si postavila kariéru? Je prostě Vesecká. Tady všichni dělají, že něco dělají. Jseš ve státním. Tady nemůžeš chtít zavádět nějaké novátorské věci, workshopy, nebo co jsi to tam navrhovala. Tady se všichni snaží hlavně přežít a neupozorňovat na sebe. No a taky nesmíš zapomenout, že Vesecká tady byla hvězda. Sice jí bude 50, ale vypadá fakt luxusně a je to dračice. Všichni se dívali jenom na ní. A pak přijde taková kočka, jako seš ty. A co mám dělat? Já nemůžu za to, že už jí není 20. Můžu se tě zeptat na něco? No jasně. S kým jsi se to vyspala? Že jsi tady bez konkurzu? Jak vyspala? Já jsem se s nikým nevyspala. Takže tady nepatříš nikomu? No ne. Aha. No tak to tě brzo pozvou na Jestřába. Na Jestřába? Mhm. Co to je? Podniková chata. Všechny jsme tam byli. A nejenom holky. Jak všechny? No všechny, co jsme sem byli přijatý. Aspoň v poslední době. Zhruba během 2 měsíců dostaneš pozvánku jet na Jestřába. Tam se sejde jenom to nejužší vedení. Pár ředitelů náměstků a taky pár holek z ústředí. No a celý víkend se tam pije. Pije a pije a pije. A pak si tě někdo vybere. Třeba i ten největší klient, kvůli kterému se ten víkend pořádá. A čeká se, jestli podlehneš.
podlehneš? Ve všem měla pravdu. Dobrý den. Co vy tady děláte? Jméno? Karolína Nosková. Ne, vás tady ale nemám na seznamu. Kdo vás pozval? Přijela jsem na pozvání pana ředitele. To by mohl říct každý. Máte nějaké potvrzení? Nemám. No, nemáte, jo? Tak. Vypadněte. Prosím. Jako, co prosím, prosím. A Karolínko, dorazila jste. To je dobře. Pánové, pojďte, musím vám něco ukázat. Můžu už jít taky na pokoj. Ne! Ještě tady s námi seď! Za chvíli půjdeme všichni na pokoj. Paní kolegyně, počkejte! Kam odcházíte tak brzo? Já už jsem moc unavená, pane náměstku. No a nemůžu vás alespoň nějak doprovodit, unavená paní kolegyně? Ne, ne, běžte se bavit, děkuju. A co na to váš strýc? Vůbec se mi tam nelíbilo. O tom jsem chtěl s tebou mluvit. Tak fajn. Nechovala ses tam dobře. Išlo se jenom o to trochu se pobavit. Kromě žádná jiná tam s tím neměla problém. Majko? Jo, už letím. Já už musím jít, ale tohle musíme ještě domluvit. No to se musíme domluvit. Musí se polepšit. Děkuju, Karolíno. Budeme pokračovat zítra. A jak dlouho to teda budu? Já myslím, že po víkendu byste mohla jít domů. Uvidíme. Ahoj. Ahoj. Jdu na tu přednášku profesora Kainara. No, tak fajn. Užij si to. Pa. Ty nejedeš se mnou? Chodíme tam přece vždycky spolu. Já vím. Rád bych, ale ještě mám nějakou práci. Hezký večer. Jo, Lidie. Už máš nějaký výsledky? Ne, ještě ne. Ještě ne. A dědu máš? Jo, dobrý. Tak já jsem tam za chvilku. Ahoj. No ale víš co, je to moc hezký. Navíc, jako, sluší ti to drohé? Mami? Ano? Co tady zase děláš? Dobrý. Ale domluvili jsme se s holkama, že půjdeme na přednášku. Táta z tebe bude akorát nervózní. No tak to je jeho problém. A nevidím důvod, proč by měl být nervózní. Já mu budu tleskat. Naschle.
To je moje dcera. Bav. Ahoj. Ahoj. Tak jak to jde? No, jak by to mělo jít? Jako pokaždý jsem profesionál, ne? Tak tvůj, ať se ti to povede, je tady spousta lidí. Dobře, tak mě neznervozujte. A jděte si sednout, já se musím soustředit a sedněte si někam dopředu. A nešklepte se na mě. Tak, jo. Je tady babička. I s kámoškama. Fakt. To bude děda koukat jenom ne. No, nejspíš jo. Myslíš, že to zvládne? Babičku? Ne, tu přednášku. Tak zatím to zvládnu vždycky. Paní kolegyně. Dobrý den. Dobrý den. To je zlá sestavička, viď? Dámy a pánové, děkuji za klidné přijetí. Vítám vás na dnešní přednášce, která má atraktivní, ale velice obtížný název, nebo téma. Je to téma chování české inteligence, převážně umělců a vědců, v období okupace. No a samo to slovo okupace samozřejmě v nás už vybudí jisté emoce, protože okupace nikdy není příjemná, zvlášť v našich podmínkách. A musím říct, že i materiálu, kterými se člověk mohl při přednášce přiklonit, je málo. Protože řada lidí, o kterých bych rád mluvil, vlastně zmizela beze stopy. A jak víte, v našich dějinách je to mezera nenahraditelná. Nicméně jsem se rozhodl, že se pokusím o několik slov na toto téma, i když samozřejmě chápu a vím, že to téma zdaleka nemohu vyčerpat. Vzhledem k existenci osobního boha s bílým vousem, jež podle nedávného průzkumu testa Konarda miluje až na několik výjimek nás všechny. A je podivné, že člověk bez ohledu na vývoj a pokrok ve výživě počíná ztrácet na váze. Ano, přátelé, je zajímavé, že člověk v této situaci, v této době, která se honosí všelijakými úspěchy, prostě člověk počíná ztrácet na váze. A jak říká božská Miranda, která na nás zlíží v oblaku, tak blankitných, tak blankitných, abych se vrátil k původnímu tématu s bílým ousem. Asi bylo. Taková ostuda. Nemysli na to, tati. Prostě se to stalo. Dobrý den. Omlouvám se, Majka tu není? Není.
Mám něco vyřídit? Ne, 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 jen paní Brabcová by to ráda měla vyplněné. Seznam firem k tomu projektu. Tak já už půjdu. My se ještě neznáme. Já jsem Karolína. Moc mě těší Daniel. Jsem opravdu nevěděl, že má Majka takovou sympatickou kolegyni. Opravdu. Co pak, Danečku? Paní Brabcová něco potřebuje? Už jsme to vyřešili. A na Karolínu se ani necul, protože ta míří vejš. Sbírá zkušenosti z muži ve vyšších funkcích než seš ty. To není pravda. To není pravda. Mám radost. Je dost, že si až má cestu domů. Tak povídej, co je novýho? Liduško, jedla si, nemáš hlad, nabídni. No, teď už dám. Bože, děvče, ty jsi jak kost a kůže. Kde ta naše holka krev a mlíko? Ale tati, já jsem pořád vaše holka. Tak co Martin, co práce? Děkuju. No, v práci dobrý. A Martin... My jsme se rozhodli, že se ještě jednou pokusíme o dítě. Takže půjdeme na umělý oplodnění. No, to je dobře. No, uvidíme. Snad se to tentokrát podaří. No, a co když ne? No, když ne, tak se taky nic neděje. Život musí jít dál. Hlavně, že jste zdravý a šťastný. Jo. Život není jednoduchý. To víš. Co v práci? Jsi na jednom oddělení s Kateřinou Wernerovou. Jo, jsem. Jeho jsi už potkala? Ne. Všechno zvládneš. To vím. Jsem ráda, že jsi tady. Martine! Martine!
Co bylo dál, Karolíno? Jejich tlak byl čím dál větší. Čí tlak? Všech. Nespracovala jste několik rešerší, které jste měla odevzdat jako vaše kolegyně, protože se je vyžádal generální ředitel. Ve spise, který jste redigovala, jsou faktické chyby. To chce méně se zkrášlovat a více se věnovat práci. O vašich opakovaných pozdních příchodech ani nemluvím. Jděte. Tohle ale přece není normální. A co je normální? Když někomu dáš, tak aspoň ať z toho něco máš. Hele, Karolíno, pak už se na tebe vyserem a nebudem tě otravovat. To je filozofie. Co je v domě, není pro mě, u nás neplatí. Nakonec budeš muset ukázat, že za něco stojíš. Měla jsem tady řadu žen krásných, jako jste vy, Karolíno. Vím, že to hezká holka nemá jednoduchý. Jste statečná, že jste to ustála. Neustála. Tak dlouho o tom všichni mluvili. Tak dlouho mě naváděli, že jsem si myslela nakonec, že je to normální a má to tak být. Byl to nejhorší zážitek v mém životě. Myslela jsem si, že ten princ na bílém koni už nikdy nepřijede. Se všema jsem se ten víkend vyspala. No teda, řeknu ti, chlape, nebyla nic moc. Člověče, ale to je tak vždycky. Když od toho něco očekáváš, je to prostě nahovno. Já to musím mít ženská vrozený, jakmile to nemá vrozený, tak už se to nenaučí. Tak čau. Čau. Potom už se mnou nekomunikovali. Jako bych nebyla. Svoji trofej získali a už se mě nezajímala. Chlapi. Ale na druhou stranu, to jste mohla předpokládat. Chybí mi máma. Ta by mi určitě pomohla. Řekla jste to otci? Kajko, tak co? Dobrý v práci? Dobrý. To je všechno, co mi řekneš? Dobrý, dobrý, to je jak on. Dobrý, dobrý, ve škole. Dobrý, dobrý.
co se s tebou děje. Nazdar, rodino! Ahoj, Karle! Ahoj! Ahoj! Strýce vyhodili 3 týdny na to. A další měsíc se provalilo, že to byl můj příbuzný. Co teď budete dělat, slečno? Co? Bez strýce za zády? Jistě chápete, že v této pozici zůstat nemůžete. Možná jako referentka. Ještě si to rozmyslím. Jděte. Kdybyste viděla, s jakou chutí a zlomyslností mi to říkala. Už od začátku se mě bála. Nevěděla, proč tam jsem, díky komu. Ona si fakt myslela, že tam jsem nasazená. Ale když strýce vyhodili a všichni zjistili, že jim ode mě nic nehrozí. Podala jste výpověď? A kam bych šla? Jinam? By to celý začalo znovu? Dobře, ale tady. No a pak přišel Marek. Všechny vás rád poznávám a věřím, že budete s mou prací spokojeni. Nastoupil na místo mého strýce. Mně se vždycky líbili starší chlapy. A on byl moc hezký. Byl takovej čistý, příjemný, hezký. Přenášel na mě klid. Takže bych vám rád ještě jednou poděkoval, že jste přišli na dnešní ranní poradu. Bude pravidelně každé pondělí od 8 hodin. Dostanete to ještě oběžníkem od paní kolegyně Vesecké. Výkazy tohoto oddělení nejsou vůbec špatný, jsou dobrý. Ale jak sami víte, a před chvilkou se slyšeli, dobrá je za 3. Já bych chtěl, aby byly výborný. Výborný znamená za 1. To je u nás ten s Petr koupený? Moc hezký. Do něj jsem byla opravdu zamilovaná. Chodila jsem se koukat na chodbu. Jako malá holka. Čemu se smějete, Karolino? Já jen, že jste zatím jediný, kdo mi tady nedělal dvojsmyslný návrh. A měl bych? Dobrý den. Já vím, že to zní jako klišé, ale já doopravdy věřila, že přijel princ na bílém koni. Nic jsem o něm nevěděla, ale vlastně jsem ani nic vědět nechtěla. V tu chvíli mi dal všechno, co jsem potřebovala. Ještě jednou vám, pane řediteli, vlastně už pane náměstku, gratuluji k povýšení. Děkuju vám.
Vlastně už taky paní ředitelko. Doufám, že se vám bude dobře pracovat a že se za námi občas přijdete i podívat. Určitě. Děkuju a rád. Rád za vámi, za všemi přijdu. Děkuju vám. Od té doby už se Dola neukázal. Zkoušela jsem mu pořád volat. A aby toho nebylo málo, tak... Přece mě tady nenecháš. Musím. Dávaj mi dvakrát tolik a mamka mě fakt potřebuje. Co já tady budu dělat s těma krávama? To zvládneš. Uvidíš. Když Majka odešla, nikdo mi tam už nezbyl. Všechno bylo jenom horší a horší a už se to nedalo vydržet. Nakonec jsem ho viděla s tou ženou. Dál už to znáte. Byl to těžký týden, Karolíno, ale zvládla jste to. Asi si to teď nemyslíte, ale na každého někde čeká kousek štěstí. Kousek štěstí? Pro všechny jsem teď akorát vypočítavá šlapka. Co váš otec? Přijede se pro mě. Říkal, že mi našel nějakou práci u nás doma. To je dobře. Nová práce, nový život, možná i nová láska. Důležité je, že staré chyby už se nesmí opakovat. Nebojte. U nás doma jsem zatím za slušnou holku. Víte o tom, že jste jediná žena, se kterou jsem o tom mluvila? Chtěla bych mít takovou mámu, jako jste vy. Kateřino. Ano. Jak je otci? Špatně. Nechceš dovolenou? Nebo... Ne, díky. Já zvládnu to sama. Díky. Dobře. Už znáš výsledky výběrového řízení? Mohu blahopřát. Ještě nic nevím. Ty ano? Já předpokládám. Uvidíme. Nechám se překvapit. Já vím, že ta otázka možná hloupá, ale až se staneš primářkou, mohu ti být maximálně nápomocen. Já s tebou počítám. Kdo píše? Spolužák, že budeme mít sraz. 10 let po maturitě. Kdy? V neděli. To mám službu. Tak by mohli hlídat vaši? Nemají čas. Aha. Tak naši? Tam jste pořád. A Gátka vidí tvýho tátu víc než mě. Tobě to vadí? Nejlepší bude, když zůstaneš doma. Jo? Ale já už jsem to slíbila. Kurva, Evo, vole, neser mě už. Fakt mě neser, jasný? Neser mě s tímhle. Co tady děláš? Nemůžeme tady dneska přespat. Co tě udělala? Nazdar, holky. Pricku, jak to, že nespíš? Teďka mamku mlátí, tak budeme bydlet u vás. Cože? Kájo, netahej to, my to zvládneme. To je v pohodě.
Někdo tam na tebe čeká. Co tady děláš? Přišel jsem za tebou. Tak rychle si od nás odešla a já chtěl tu sympatickou slečnu ještě vidět. Kájo, myslíš, že by nám ten tvůj princ mohl pomoct? Jasně.